Je tu nedostatek dřeva, ale nadbytek rákosu. Původní stavby jsou právě proto postavené z rákosu. Má vynikající izolační vlastnosti. Chrání nejenom proti zimě, ale i proti letním vedrům. Stonek je dutý, oddělený přepážkama. Vzduchové bubliny izolují právě tak dobře, jako v dutém vláknu vyráběném průmyslově, které se používá do moderních spacích pytlů jako výplň. Střecha z rákosu má životnost až 30 let a snadno se doplňuje a obnovuje. Materiál je všude kolem nás. Zdi domů jsou z takzvané zlepenice, to je směs bahna, jílu a zase rákosu. Ušetřené dřevo tak může sloužit k výrobě toho nejcennějšího, co můžete v deltě vlastnit, k výrobě lodi. Je tu jen 100 kilometrů cest, ale přes 3000 kilometrů kanálů. Nejdůležitější dopravní prostředek je tu loď. A nejenom pro rybáře, kteří ji potřebují ke své práci, ale i když jedete navštívit sousedy z vedlejší vesnice, použijete k tomu loď. Lodí se dováží i veškeré vymoženosti z moderního světa a potraviny do malých krámků. Tady jsou párky, brambory, melouny, za mnou papriky a chili. Trajekt je jediný možný spojení mezi vesnicemi a nejbližším městem Tulča, vzdáleným 100 kilometrů. Ústím Dunaje vplouvají i velké námořní lodě s nákladem. Ten se v Tulče přeloží na menší říční lodě, které proti proudu dokáží dopravit náklad až do Německa. Přes všechna nebezpečí, co deltě hrozí, od člověka, zvěře nebo stoupající hladiny moře, o ní strach nemám. Delta tu byla, pak před 5000 lety zmizela a začala se tvořit nová, ta, jakou známe dnes. Ať způsobíme cokoliv, jakoukoliv ekologickou katastrofu, delta to přežije a budou v ní žít i zvířata, buď stejná jako dnes, anebo jim podobná. Kdo to ale nepřežije, jsme my lidé, protože už dávno jsme ztratili schopnost přizpůsobovat se novým věcem. Mějte se.